Máme tady dlouho očekávaný souboj Sparty z Plzní, tedy zápas o první místo a dost možná zápas, který může později rozhodovat o ligovém titulu. Oba týmy v jarní části zatím nestratili ani bod. Plzeň si navíc připsala hodně cený bonus v podobě postupu přes silný Doněck. Duelu dvou silných a dobře hrajících celků by slušila remíza v kurzu 3,4 k 1. Remízu by v konečném součtu mohla brát i domácí Sparta, pro kterou by dělba bodů mohla znamenat udržení pětibodového náskoku před svým rivalem. Tím by se Sparta hodně přiblížila k zisku mistrovského titulu. Líbí se mi tedy kurz 1,58 k 1 na sázku bez remízy pro pražskou Spartu. Kdy v případě, že zápas skončí nerozhodně, je tento vyhodnocen v kurzu 1. Rozhodně dnes nečekám nějak otevřený fotbal. Spíše očekávám hru založenou na dobré obraně s minimem chyb. Přeci jenom jde dnes o hodně. Mohl by tedy rozhodnout i jediný gól a proto doporučuji zaměřit se na sázky na počet gólů v zápase. Kdo věří na menší počet gólů, měl by využít možnost vsadit si v hodně dobrém kurzu 2 k jedné na maximální počet dvou branek a tím zdvojnásobit svůj vklad.